Dobrý den, jmenuji se David Schneider a pracuji ve firmě Megapixel.cz. Rád bych se s vámi dnes podíval na krásný fotoaparát od firmy Casio, a to Exlim H30. Takhle vypadá. Tento model je cestovatelský, bych řekl, protože tento přístroj vydrží na jedno nabití baterie až 1000 snímků, což je poměrně zajímavé v této kategorii. Dále má tento objektiv 24 mm ohnisko na začátku, což je krásné na focení různých krajin, přírodních scenérií a tak dále. Zoom je 12,5 násobný optický. Videosekvenci umí tento přístroj v HD rozlišení a rozlišení snímače je 16,1 megapixelu. Když se podíváme podrobněji na tento přístroj, tak zjistíme, že na zadní straně fotoaparátu je nádherný třípalcový displej, který nám zobrazí veškerou scénu naprosto detailně. Dále k ovládacím prvkům, které jsou vedle displeje, tak máme zde spoušť na zapínání videa, máme zde přepínání na fotografování, křížový volič pro procházení v menu a v nabídce přístroje. Dále zde máme možnost spuštění prezentace vyfocených fotografií a přístup do menu. Na vrchní straně fotoaparátu máme kruhový volič, spoušť a ovládání zoomu přístroje. Máme zde poté tlačítko na zapnutí, vypnutí. Hned na první pohled nás zaujme, že na kruhovém voliči máme možnost nastavit jak manuální expozici, prioritu clony, prioritu času, tak samozřejmě veškerá přednastavení, jako jsou třeba automatický režim, panoramatická fotka či videosekvence. Menu fotoaparátu je poměrně intuitivní a jakmile si přepneme do mřížky menu, tak se v ní pohybujeme, jak jsem říkal, již křižovým voličem doprava doleva a tu funkci, kterou potřebujeme potvrdit, potvrdíme středovým tlačítkem uprostřed křižového voliče. Když se podíváme poté na spodní stranu přístroje, tak zjistíme, že zde máme samozřejmě připravený závitový šroub na umístění na stativ. Máme zde dvířka, pod kterým je uložena velkokapacitní baterie, která právě zvládne až 1000 snímků na jedno nabití a hned vedle máme slot na paměťové karty typu SD, SDHC. Tento přístroj společně s dalším příslušenstvím, jako jsou právě již zmíněné paměťové karty, po případě mikrovláknová utěrka, kterou můžeme použít pro vyčištění displeje, anebo jakákoliv stylová pouzdra k těmto přístrojům lze zakoupit na www.megapixel.cz.